Takhle je to dobrý. Yes. Je tam ryba. Čus. Zdravím, zdravím. Právě vyjíždím z mýho domova za kamarádama Honzou a Adamem a společně jedeme rybařit do Amsterdamu. Bereme kajaky, jednu dodávku a valíme. Chceme tam vláčet, tam je to teďka začátkem března povolený. Ryby se musí pouštět, což tam samozřejmě nevadí. Tak doufám, že z toho vznikne nějaký pěkný videjko. Samozřejmě Hošek přijel poslední jako vždycky. Kluci pracujou a já natáčím. Tak je to tady, první ráno. Dobrý ráno, Honzo. Ahoj, ahoj všichni, zdravím vás, nového videa. Dejte like a odběr, nebuďte hejtři hlavně. Ahoj. Tu a sedíme. Tak přejeli jsme, neobědvali jsme se. Jsme zatím bez ryby, ale jsme na rozhezčím místě. Přezbrojil jsem na oblera. Oblera palku, takových 10 cm. Ryba. Jo, já mám kotvu. Honza má tam dáta prej pěkný, jo. Už tam křičí. Ty krávo. Takhle je to dobrý. Je tam ryba. Woo! Yes! Mě to za podlodí, kámo, tady. Tak jo, jsme v Amstru. Jonzo. Nice. Tak třetí den, za celý včerejšek se povedla jedna štička, jeden sandátek. Tak dneska tomu ale zase věříme. Kajíček. Honzíček.